Asi ano. Jako ono to je... Já si myslím, že mezi tím to zmutuje a budeme zase mít jinou variantu. Já si totiž myslím, že to není jako nějaká bomba, která by přišla teď najednou, že ta země se brání, protože tady všechny ty druhy, oni vymírají a zase různým způsobem se regulují a u člověka se pořád vymýšlí, jak déle ho nechat na životě a jak je zachraňovat do poslední minuty a teď je v nemocnici, někdo má 96 let a umírá, musí ho těmi defibrilátory zase vrátit do života a tak. A já si myslím, že prostě nás je moc a teď každý chce mít dům, likvidují se všechny ty pralesy a už není voda a já nevím co všechno. A že ta země, když se podíváte, dříve byl mor a byl třeba jednou za 100 let. Vybilo se určitá část lidí, byla válka. A teď najednou vlastně během těch posledních let byla ebola, ptačí chřipka, já nevím, všechny možné varianty těch morů, prasečí mor a ptačí mor a něco všechno. A teďka bude tady tento vir a on se zmutuje, anebo za půl roku, nebo za 3 měsíce přijde jiný. Já myslím, že ta země chce prostě vybít ty lidi, aby se to ve velkém pročistilo a dalo se žít. No, já myslím, že na mě nikdy nepřijde čas, tak já ještě nejsem ve věku 70, 80, 90 plus a vůbec nevím, jako to jde tak strašně pomalu, že jako těžko říct. A nejprve to byl údiv, ale údiv, který jsem v uvozovkách čekal, protože jsme si dělali legraci, teď jak se rozpoutaly všechny ty hovory, reakce kolem Meghan a kolem Harryho, tak jsem si říkal, když se hlásí jednotlivé noviny, časopisy, tak říkal, bylo by fajn, kdyby se ohlásil také Jan Kraus. A najednou, když jsem se podíval do mailu, tak jsem viděl kreativní show Jana Krause a říkal jsem, a je to tady. No, myslím si, že ano, bylo to aktuální téma a přece jenom hýbe to celým mediálním světem, tak si myslím, že to bude to ústřední, o čem se budeme bavit. Já se nechám překvapit. Myslím, že to může vyplynout z toho rozhovoru. Trému nemám, ale mi strašně horko.